Takže zdravím všichni a vidíte opět dalšího dílu Will You Press the Button, neboli zmáčknete tlačítko. Já vím, že jsem tady tuhle hru už strašně dlouho nehrál a napadlo mě, že bychom dneska něco připomněli. Bylo tady spoustu nových věcí a já potřebuju svoje otázky na smysl života. Každopádně, dostaneš cokoliv, co chceš, ale nevíš, co vlastně chceš. Co? Cože? On je to celkem jasný, když máte na výběr doslova dostat cokoliv, co chcete. Už ten moment vlastně si uvědomíte, že nic nechcete ze života. Ale jo, já to zmáčknu, já chci svoje červené Ferrari. 62% lidí to zmáčklo. Můžeš žít navždy, ale budeš všechny, co jsi miloval a viděl, jak vyrůstají, pomalu, ale jistě umírat. Ne, to je strašně depresivní. Ale zase, jako co to znamená žít navždy? To znamená, jako že nebudu stárnout, nebo jako že doslova nemůžu umřít, že se třeba probodnu teďka, jak budu žít. Já nevím, jestli bych chtěl žít navždy, ale možná ještě pár let navíc bych mohl žít. Zmačneme to. Mě by zajímalo, kolik lidí. Já reálně tady tohle nevím. Já tady prostě odhlasuju to, protože já chci žít. Já mám rád svůj život. 50 na 50%. Počkat, o kolik hlasů? Pár desítek hlasů navíc na levé straně, takže vyhrávám. Můžeš lítat kamkoliv, ale musíš jít na záchod každých 10 minut. Co je to sakra za logiku? Ne, já nevím. Tak prostě to pustíš uprostřed toho letu. Já nechápu, co je na to tak špatného. Co stejně dělají v letadle? Teda co? Myslíš, že to magicky zmizí? Budeš moc strávit každý den s tou pravou, kterou miluješ, ale budeš zaseklej v nekonečný časový smyčce, kde budeš muset každý den sledovat, jak umírá. A každý další den se budeš probouzet a bude se to neustále opakovat, co to je sakra za psychárnu. Ne, nechci to zmáčknout, určitě ne. Za 10% lidí to nezmáčklo, ani se nedivím, pro boha, když to se není, nemůžete užívat ten život. Můžeš vzít cokoliv zpátky, co řekneš, ale musíš žít bez televize. Cokoliv zpátky, co řekneš. Já teoreticky jsem schopen žít bez televize i teďka. Proboha, když proč se musíte dívat na televizi? Můžete třeba se dívat na monitor, můžete se dívat na tablet nebo na mobil. Kdo se stejně teďka dívá na televizi? Proboha, napište mi do komentů, jestli se ještě díváte na televizi. To mě fakt zajímalo. Jako já myslím vyloženě televizi, ne jako třeba nějaký aplikace na televizi. Ještě zabije, proč se lidi to zmáčklo, já se vůbec nedivím. Můžete dostat jedno přání na magické schopnosti, ale musíš použít ty magické schopnosti na to, aby si bojoval s čardenicemi a budeš riskovat u toho svůj život. Ne! Já nechci bojovat s nikým, já chci zalíst se domů a hrát na počítači. Hodně lidí to ale zmáčko, OK. A tak zase budeš žít exotický život, to je zase takový ten život, to nikdo jiný nezažije, to je pravda. Budeš moc vidět vždycky jeden rok do budoucnosti, ale budeš muset teďka odejít z té země, ve které bydlíš. Takže pro mě je to Česká republika, tak já se prostě přestěhuju na Slovensko. To je jednoduchý. No, ale určitě bych chtěl v budoucnu cestovat a tady tohle se mi byla nějaká zaminka, hlavně vidět do budoucna, sakra, můžu si sázet na loterii. Ale zase to musí být strašně depresivní, protože když si uvědomíte, že potom můžete třeba umřít a budete to vědět třeba rok dopředu. Já nevím, jestli by to bylo úplně nejlepší, ale nikdo nemusí řešit, to je problém pro budoucího bakse. 57% beru to. Moje lednička bude vždycky plná skvělého jídla, ale budeš vegetarián, ne. Ne. Ne, to bych nedal. Představ si, že tam máš jenom samý stejky v té lednice a jenom se vždycky otevřeš tu ledničku a podíváš se na to a řekneš, co se dneska dá? Petržel nebo kapustu. A tak vegetarián ještě stále OK. Myslím, že kdybych byl vegan, tak bych to asi nedal. Ne, já mám moc rád maso na to, já to nedávám, já se omlouvám. Já nic samozřejmě nemám proti vegetariánství, jestli si myslíte, že to skvělý, tak běžte do toho, já mám i kamarády, co jsou vegetariáni a nemají s tím žádný problém. Dostaneš 3 přání, ale každý tvoje přání ti zkrátí tvůj život, nebo spíš tvoji životnost, takže jasně, že budeš... Dejme tomu žít do 70, tak najednou, když utratíš všechny ty 3 přání, tak budeš žít jenom třeba do 50 nebo 40. Ale co když jedno to přání bude, že chci být nesmrtelný? Předpokládám, že to asi nepojede úplně. To otázka, jak moc by mě to zkrátilo život. Já bych i do toho šel klidně, když o tom tak uvažuju. 60% lidí to zmáčklo, to je krása. Dostaneš neomezené dotace. OK, dobrá, to je nebezpečný. Ne, ale s každým dolarem, který utratíš, tak se ti začnou lámat pomalu jistě tvoje kosti, že se začnou tam být křapliny. Tak to je hrozný, to nevím, jestli bych zvládl. Ale lidi, tady je napsaný dolar, což znamená, že jestli bych to převedl českých korun, tak bych byl v pohodě, že jo? OK, já nechápu, proč se vůbec snažím, já bych tady tu hru neměl hrát. Jenom 30% lidí mimochodem to vzalo, takže nikdo to nechtěl zmáčknout to tlačítko. Nebudeš moc až do konce svého života spát, ale nemusíš platit daně, cože? Tak to já beru, jestli mě to nezabije, že nebudu spát. Budu muset dávat 35% svých výdělků. OK, já tohle na 100% beru. Já samozřejmě dělám si srandu, já vím, že stát nějaký ty peníze potřebuje, aby fungoval, to dává smysl. A třeba bych dostal slevu na daně, Měl by si možnost vrátit jakýkoliv člena z tvý rodiny, vyloženě ho vytáhnout zpátky z hrobu s tím, že bude žít, ale bude nadále se jeho tělo rozkládat. To je hrozný, to bych asi nebyl schopen udělat, že by byl vložně zombie, akorát s tím, že by byl normální. To je špatný, to já bych nebyl schopen udělat. To musí být strašný, uvědomte si, jak by to probíhalo. To není věc, na kterou bych byl schopen odkejvat. Budeš vědět datum, kdy přesně jakýkoliv člověk na planetě umře, ale nemůžeš to nikomu říct. Tohle je dobrý, tohle je hodně dobrý. Ale myslím si, že bych tady tuhle informaci nechtěl. Představte si, že máte diskuzi třeba s nějakým kámošem,
který vám bude třeba říkat, jak za 10 let bude mít nějakou rodinu, jak bude mít to svoje Ferrari, jak se přestěhuje třeba do Ameriky. A vy víte, že třeba za rok umře. Uvědomte si, jak se musíte cítit, když tohle posloucháte. Já bych to nedal. To je fakt hrozný tady tohle. Je to zajímavá informace, ale když nemůžete jakýmkoliv způsobem tady tomu o toho ovlivnit, nemůžete to nikomu říct, tak to je taková. Prostě to s vámi zůstane až do konce života, to přece nechcete. Budeš mít neomezené peníze, ale musíš být raw vegan. Ne, to bych nedal. Já nevím. Tady první komentář, to se nevyplatí a zakousne se do slaniny. Jako lidi do toho vegetarián třeba, já převýším teďka s tím veganem, je to fakt na hraně. No, ale je pravda, kdybys měl neomezený peníze, tak by si byl schopen sestavit asi nějakou hmotu, která by chutnala hodně stejně jako steak, anebo to jídlo, co máte rádi. Budeme se to raw vegan, to znamená, že žádný vajíčka, žádná majonéza, většina produktů, co si chcete koupit třeba v nějakým supermarketu, tak nejspíš, i když působí, že jsou veganský, tak nejsou. Že jediný, co můžete dělat, je jít do nějakého lesa a žrat bobule. Ach jo. Ale jak říkám, když máte dostatek peněz, tak snad už jste si schopni nějak to zařídit, to živobytí. 53% to zmáčklo. Lidi fakt asi nechcou být moc vegani. Jako neomezený peníze už je celkem silný slovo, nebudu vám kecat. Budeš moc cestovat kamkoliv do vesmíru, budeš vědět jakoukoliv lokaci, která ti čeká a budeš nesmrtelný. Ale můžeš se vrátit na svoji planetu Zemi jenom vždycky na Vánoce. A to je všechno. Já bych to asi vzal. Lidi, tohle je doslova první otázka, na kterou bych reálně odpověděl ano. 62% lidí nám odpovědí, je to hrozný, zas na jednu stranu můžete se vrátit jenom na jeden den domů, ale procestovat vesmír, no tak. Najdete nějaký krásný nový místo, kde se zabydlíte. Můžeš se stát kouzelníkem Hagvardu. OK, to není vůbec špatný. Ale budeš slepej. Já nevím. To je hodně těžký tady tohle. Ale sakra, když jsi kouzelník, tak si můžeš spravit oči, ne? Já bych to zmáčkl. Já bych do toho možná i šel. A zase jak na druhou stranu, můžete mi pro boha vysvětlit, jak celé probíhá. Když se slepí, tak jak můžete mít kouzelník. Je pravda, že oni by tam měli určitě kouzla to, aby mě to mohli i spravit. Takže to je přesně důvod, proč bych to zmáčkl. Máte schopnost být neviditelní na jakoukoliv dobu, co chcete, ale nemůžete používat svoji schopnost, abyste viděli opačné pohlaví ve sprše, anebo kdekoliv jinde. Nebo prostě nahou. Protože co to znamená ani nikde jinde? To znamená jako, že do konce svého života budu panic. Já nevím. To mě zajímalo, kolik lidí na tohle odpovědělo. Já bych asi tohle nevzal. Já bych radši šel dál. 79% na to odpovědělo. Tady je ten týpek, který píše, ukradneš všechny peníze. To nevím, jestli je úplně nejlepší živobytí, ale OK. Můžeš si vytvořit svoji fantazi vesmír a můžeš tam dělat cokoliv, co se ti zachce, ale aby ses dostal do svého fantazi vesmíru, tak musíš zabít všechny svoje blízké kamarády a rodiny. Co? To je hrozný. To bych asi nebyl schopen udělat. Jako zas na druhou stranu vás to tam přestane bavit po chvilce a jako zabít tolik lidí. Jenom kvůli tomuhle. To nevím, jestli se úplně vyplácí. A hlavně proboha, proč byste to dělali. To je hrozný. Tohle jsou takový ty otázky, které mají otestovat, jestli jste psychopati. Já už to tady vidím. Nebudou tady žádný války, teroristické útoky a žádný konflikty, jakýchkoliv v živočichů pro 30. Předpokládám, že 30 let tady tenhle týpek myslel. Ale budete muset obětovat svůj vlastní život, aby se to stalo. Jako 30 let není úplně dlouho, jestli to dá 30 let. Jestli to je třeba 30 vteřin, tak to vůbec se nevyplatí. Já nevím, to je hodně zajímavá otázka. Jako myslím si, že za těch 30 let by to opravdu lidstvo hodně posunulo dál, takže jako ta oběť, kterou byste udělali, tak by nejspíš stála za to. Je to hrozný říkat. A z druhou stranu, mě by zajímalo, co by se reálně dělo, kdyby nebyly žádný konflikty. Jestli by lidi začali hledat nějaký jiný způsob, protože mně přijde, že stejně ty lidi, někteří mají v sobě tu agresi, takže jako zastavit to celé, nevím, jestli by úplně pomohlo tomu problému, stejně by se to eventuálně asi vrátilo po těch 30 letech. Já nevím, jestli bych do toho šel, tohle bych musel o tomhle asi trochu víc přemýšlet. 47% dalo ne a 53% dalo ano. To bylo hodně blízko. Nesmíš tady nervózně teda 30. Co to znamená? 30 měsíců? Zase když obětuješ sakra svůj život, tak nechci, aby třeba po třech letech hned začneš nic zasválčit. Budeš mít perfektní tělo, ale musíš pít krev, aby se to stalo. OK, dobře. Já mám pocit, že stejně teďka už jsou takový ty reální upíři, kteří pijou svoji krev. Prosím vás, lidi, nedělejte to, je to hrozný, můžete chytnout z toho infekce a všechny špatné věci a hlavně je to nechutný. Není, proč byste to dělali? Asi bych do toho šel, jako jak může to být špatné? 62% to odkejvalo. OK, byl bych prostě takový upír. Budeš na 100% vědět, co se stane po smrti, ale nebudeš moc nikomu říct. A nebo nejspíš umřeš s tím, že ti nikdo nebude věřit, což asi předpokládám, že ta druhá věc, takže ty to respektive někomu můžeš říct, ale nikdo ti nebude věřit to, co se stane, i když ty víš, že na 100% se to stane. To by bylo zajímavý, třeba zjistit, jestli je nějaký posmrtný život, ale znovu dostanu, že se zjistíte, že se fakt doslova nic nestane, prostě puf, zmiznete z vesmíru a nic. Doslova nic se prostě nebude dít, prostě jenom zmiznete. Ten nejhorší, že potom byste se fakt strašně začali bát svojí vlastní smrti, kdybyste na 100% věděli, že se nic neděje. Já nevím, jestli bych to chtěl vědět. To je hodně zajímavé.
Ale OK, jo, tohle je taková ta otázka, na kterou která vám může i trochu dát smysl života, když třeba zjistíte, když tady tohle budete vědět. Já bych do toho šel. 72% lidí do toho šlo, to mě ani moc nepřekvapuje. OK, každopádně tohle mě bude oficiálně, že takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, protože like video budu znovu moc vážit. Ale ještě jednou díky, že jste vydali do konce a budu se pěnout příštího videa. Tady zatím čau.